Čau lidi, vítejte u nového videjka ze hry Bravo Stars, no a dneska je to push na 31 000 trofej, dneska budeme pushovat 31 trofej v Ravku. Rozhodl jsem se, že bychom to mohli zkusit pushnout s Otisem, takže samozřejmě dejte tady like pro více takovýchhle videí a teď jdeme na to. Samozřejmě do komentářů napište gamer push 32k a připnu vám komentář třeba. Takže uvidíme, jak rychle to dostaneme. Chybí nám tam, myslím, 19 trofej, takže to není moc. Byly by to dvě první místa, myslím. Oh no, Jean mě tady útočí. OK, týmeři se tam zabijou, to je dobrý. OK, já to teda rozhodně nebudu týmovat. Toto je betrayal. Oh no, já zemřu. Oh no. Oh no, this is not very good decision. Oh no, jsem teď v sandviči, tak můžu téct. Kámo, byl jsem na špatném místě. OK. Samozřejmě napište mě dolů do komentářů, kolik trofej máte vy. Docela by mě to zajímalo. Oh no, máme dva questy hotový. Nice, oh my gosh, máme tady teda další týr. A kredity, powerpointy samozřejmě, a pokud tohle vyhráme, dostaneme dva star dropy. Bych chtěl docela dát. 31k trofej si myslím, že už je takový to, že nejsem nubák. OK, tam měl někdo Mecha Edgar. To bylo teda zajímavý. 300 gemů skin. OK, tam je Bonnie. Já bych si zkusil vzít ještě tu čestku, pokud mě tady nechají teda. OK. Jsem si schválně vzal Otise, protože přece jenom Otis je tady dobrý. Je to taková mapa na dálku. Takže ten Otis si myslím, že tady bude dobrý. Ta Bonnie. Už je to strašně dlouhá doba, co jsem prostě nepušoval nějaký milník trofej v Bravku. Protože naposledy, když jsem dal 30k, tak to bylo před několika měsícmi. A to už je jako doba. OK, teď tady jde po mně Bibina. Kamo, šli tam po mně dva. Bych měl aspoň ten stun gadget, kde je můžu vlastně stunnout. Oni nemají vůbec náboje, tak je Cordelius prostě, že nemůžou nic používat. Oh my gosh. Co ten Fang? Oh, tady je Bulák. Kamo, co teď? Kamo, jestli ten Bulák vlítne na mě, tak to nebude moc příjemný. Oh no, tady jsou dva, to radši utíkám, protože ten bull v trávě, oh my gosh, by mě mohl dát. Ahoj Fengu, jak se máš, tady je Otis, tady je území Otise, tady je zase Bibina, oh no, OK, musím se od něj držet dál, tam někoho zabila. Oh, a teď budeme mít ty dva star dropy, to je dobrý, to bych docela chtěl. OK, no, docela jsem tady v pasi, nevím, co mám dělat. Ten bull na mě najede, že? Oh no, najel tam na gase. OK, zabijte se. Oh no, oni týmujou. Co to tady je za týmovačky? Pračky. Rip. Máme 8 trofej, OK. To ještě pořád nemáme 30k. Ale já si myslím, že to brzy jako dostaneme. OK, máme tady super rare. OK. Kojníky, not bad. A co bude v tomhle? Rérka. A jsme blízko. Jsme tak blízko, kámo. To už musíme dát. OK. Vezmu si tady čestku. Díky moc. OK. Ten Otis fakt jako není špatný na tuhle mapu, no. Myslím si, že pokud v téhle hře dostaneme druhé místo, tak to máme. Mám za to, že druhé místo by nám stačilo. John Cena tady jde na mě. Oh no, to není vůbec good. Protože jde na mě John Cena. To není vůbec good, takže já utíkám. Protože nechci, aby mě John Cena zabil.
mě zabil John Cena. Takže 6 trofy, bude to stačit? Ne, ještě nám bude stačit jeden pohárek, pokud moje calculations are correct. Yep. Jeden pohárek do 31 000 trofy. Wow. Já bych si to Otise ještě level upnu. Oh, to odemčíme star powerky na toho Otise, ok. Dám si tady asi tento... Tuhle Dormant Star si koupím, ten gadget, ok, good. A pokud chcete, abych dal na Otisovi rank 20, dejte like. Oh, nové mapy ještě k tomu, ok. Já si chci vzít tenhle box a mám za to, že ten gadget udělá jako Delius, že pokud vyhodí na někoho tu hvězdu, tak nemůžou vůbec nic dělat, střílet, používat gadgety, ani nic, ultimátku, nic prostě. Takže, Dynamajku, pojď sem. A on si myslí, že jsem na té druhé straně. Lol, GG. Ok, vezmu si tady Power Cube. A jeden pohárek, to už kámo musíme dát, to už musíme dát. Oh. Tady vyhodím tu hvězdu. Jak vyhodím tu hvězdu? Kamo, já mám tu hvězdu nad sebou a já vůbec nevím, jak vyhodím tu hvězdu. Možná, když někoho hitnu, nebo jak to funguje? Já vůbec nevím, jak to funguje ten gadget. Prostě asi musím někoho hitnout. A já mám za to, že už máme 31k. Yes. Oh, to je dobrý pocit. Yes, kámo. Máme 30k. Nice. Ještě ten Dynamike mě tady štve. Kamo, jak ten gadget funguje? Já vůbec nevím. No nic, máme tady 31 000 trofej. 31k za 3, 2, 1, teď. Nice, máme tady 31k. 31k trofy. Kámo, máme 31k plus nějakých těch 80 kreditů, jako I don't care, ale yes, máme 31k. Nice. Ještě tady máme další týr, kolik těch týrů dneska dám. Oh, takový cookie. Pin na perlu. Pokud chcete víc push videí, dejte tady like či odběr a zatím se mějte a čau čau.